Potom, co jsem měl v online hrách lagy jako kráva, jsem si řekl, že bych mohl trošku zase se vložit do natáčení Skyrimu. OK, mimochodem vítejte u 46. part v Let's Play na Skyrim Legendary a zapomněl jsem, čus, tady je Cidrty. Heh, dobrý. Co tady koukám, nebo co tady dělám? Já jsem vlastně v Solstheimu, jsem se portnul, jsem do toho Solstheimu, do toho část ostrova Morrowindu, jinak celý Morrowind je tady podobnou jižním směrem, ale to není součástí datadisku. OK. Potom, co jsme minulým díle dodělali temné bratrstvo, že jsme zabili konečně toho pravýho císaře a takhle, jsem tak trošku koukal na questy a nevím, našel jsem tady nějaký quest prostě odehrávající se Solstheimu. Já vám to ukážu. Vypadá to podle questu, že mám někoho, to je jen tak, to jsem si byl nejistý. Mám se někoho zeptat, abych někoho našel. OK, a mimochodem, nebo, a protože se to odehrálo Solstheimu, tak jsem tady v Solstheimu. Logicky, co? Dobrý, jdeme za tou osobou, zeptat se na tu osobu. Nemusíš mluvit, ale tohle bys mi povědět mohl, ne? It is Baldur Iron Shaper. As our only smith, Baldur is very important to the village. Kováře, no, to bych bral jako důležitou osobnost, dobrá. I do not remember Baldur acting strangely. Although now that you ask, I did see something in the woods on the day he disappeared. I saw two elves in the far distance dragging something behind them. Hunters often visit our land, so I thought little of it. South and west. If your road takes you that way, perhaps you could search for any sign of Baldur. The skull would be great. Yeah, super. OK, takže máme takový lehký podezření, že toho dotyčného kováře unesli nějaký dva elflíci. To hnedka zjistíme, ale mohl bych si, jo, už je potvrzený úkol, paráda. Aha, co tady máme? Klasika. Na jeho západ, takhle to řeknu, no, zkrátka, ztratil se kovář z tyhle ty vesničky. Viděl prý nějaký dva elfy, že něco táhli, něco na jeho západ. Mně to nepřišlo nějak zvláštní, protože v téhle oblasti je dost těch lovců. A tak proto to nějak neřešil, ale jestli náhodou táhli toho kováře, by to nemohlo být moc dobrý. No nic, jdu si portnout, abych nemusel jít takovou dálku. Paráda. Naštěstí to místo vám už předem najdu ty, tady je paráda. To mě ušetřilo dost práce, schůzí. Mimochodem, co je tohleto? Posvátný kámen na Solstheimu. Dává určitou moc. Jasně. Počkej, tak na to jsem se... Věděl jsem, že bude nějaký fight, ale až takhle rychlý, jsem čekal nějaký povídačky předtím nebo něco takového, tak to je tak trochu nefér. No, i když je to vlastně výhoda mě střetnout nepřipravenýho. A teďka nevím, jakou taktikou to udělám, jestli živou nezvědavostí nebo neutuchající sílou. Ať je trochu sranda, neutuchající síla, OK. Haha, OK, teďka je rychle dosekat. No, to bylo rychlý. To bude stejná sračka, ne? A jo, hovno vydržící. A tohle je... Jo. No, ani se nepotřeba používat nějakou řev, tohle byly takový vyměklý hajdlici s nablejskanou zbrojí. Je ručně vypsaná zpráva, sakra. To by mohlo vypadat něco podezřelýho, co? Ručně vypsaná zpráva, ručně vypsaná zpráva, jsem to někde tady viděl, sakra, jsem to ztratil, jo. Už mi vychází trpělivost s tím, jak pomalu postupujete.
jestli nedokážete kováře zlomit. To jsem si říkal, budu něco najmout si na výslech někoho schopnějšího. Očekávám, že ve vaší další zprávě bude psát o úspěchu. A kde se podepisuje Ačkem? Nevím. Jako mám spolužáka, který se podepisuje DM, jo, ale to je, to asi není ta osoba. No nic. Tak to se na vás vyravej, doufám, že to bude vypadat tak, jak čekám, že tady budou nějaký tajný dveře do vchodu dolů. A i když ani tajnice nepotřebuje být, ale tady to má v prdeli. Počkej, já se tak těším na krátmi útoky, na to jedno. Ne, ty ti protáhnout zadek. Ne, kecám. You're the one who freed the skull from the dark spell. Thank the All-Maker that you have come. These accursed elves have taken me from my home. No, my wounds are not serious. I don't think the elves were trying to harm me. Perhaps they intended to frighten me. At worst, I have a few bruises to show for my ordeal. I do not know this word, Thalmor. But if you mean the elves, they were trying to learn the secrets of forging stone. Their leader, an elf named Ankarion, has a map. Ankarion says that it shows the location of a hidden source of Stalrin. Stalrin, dobrý, čtu to správně. OK, takže Ačko bylo tady tenhle borec, Ne, prostě přečtěte to, já to nejsem schopný ani vyslovit, takže sorry. Enchanted ice. As hard as iron and as cold as death. Stalrum can be forged into deadly weapons. But the art is known only to the smiths of the skull. Ankarion, dobrý. Snad to šli dobře. Ankarion, dobrý. They took me there and showed me the map. You will find it on the northern coast of the island. Please, do not let Ankarion make his weapons. Kill him or let him live. But take the map from him. It belongs with the skull. I will return to the village. When you have the map, please bring it to me there. And thank you. May the All-Maker bless your days. OK, když jsme tady tak krásně podzemí, podívám se, jestli tady nemají něco. Samozřejmě truhlu, kterou jsem pomalu ani sám neviděl. Ty vás zlomím, jestli zlomím šperhák na novicovském zámku, ty tak já si dám facku. Ráda. Ale jo, občas se to může hodit. Stejně na to zapomenu, že mám nějaký takový lektvar. No. OK, o co jde? Unesli mapu toho Stalkorna, teďka jsem to zapomněl. Já se omlouvám, ale já jsem těžce retardovaný, co se týče názvu, a když vidím nějaký cizí slovo, tak mám to problém prostě správně přečíst a ještě mám problém ho potom správně vyslovit. Takže to jste teďka viděli v praxi. A viděli jste v praxi moji paměť, já jsem zapomněl tu posranou rudu, ty vole. Očarovaný let, no, prostě zkrátka česku, nebo ne, není to překlad, ale říká se tomu tak. OK, omlouvám se, byl jsem vyrušený svým malým bráchou a chtěl bych se taky zahrát Skyrim, no to jedna. Chtěl jsem mluvit ještě o tom očarovaném ledu, nemyslel jsem to tak, že je to český překlad, je to prostě, to by se tak říká, no. A mimochodem Stalhrim, když jsem si na to vzpomněl, snad se říkám dobře. OK. Vypadá to, že jsem vylez, no ještě ne na nejvyšší místo Solstheimu, ale blížím se k něčím podařilýmu. No, ještě bych nejradši chtěl zjistit, je to skoro na druhé straně Solstheimu, do prdele.
Kudy to bude nejrychlejší, asi odsaď možná. Jo, jasně, nepřátelé jsou poblíž. Dobrý. No. A teda, když se vidím, jak je to daleko a asi to nebude nějak nejkratší doba, tak bych to asi viděl na střih. Jo. Ještě tady poměrou nějaký bílý zmrdi. Takže je naprosto pořádku, když je zabiju, nebudu obviněný z rasismu. Takže to teda zkusíme. Jo, takovýhle hajzlové to jsou, jo. Oni pak jsou ještě takový červenější, myslím, takový popelavější, a to jsou prostě ohnivý mravenci. A ty vybuchujou. A ty jsou větší svině, a tohle je takový opak těch červených mravenců. Jo, do hajzlu. Vidíme tady krev. To je zajímavost, vedle zajímavosti ten Solstheim, jo? Jako když si Skyrim, ale ten Skyrim už mám tak z části objevený, takže už ty věci znám. Jo, já jsem chtěl se tak trochu přeportnout, i když ty jo... Možná to bude rychlejší už z mé chůze, takže já tam možná jen tak to skáču. Dobrý. Co je tady zase ty? Hele. Mimochodem, je to ten Stahlhelm? Ten očarovaný let? Jo. Ano, je to Stahlhelm. A chtěl jsem vám ukázat takovou zajímavost. Nevím, jestli jste se stihli podívat nebo zkouknout, co jsem to držel v ruce. Ale já jsem držel v ruce starobylý krumpáč. Co to znamená, že klasickým krumpáčem nevykopete ten Stahlhelm, potřebujete mít ten speciální. Ale tady jsou ty takový ty, já nevím, jak jsem říká. Já jsem si, no já je nechám bejt, já proti ním nic nemám. Prej jsou mírumluvný, ale když cítí ohrožení, tak pro vás zautočí. Jako každý nepřítel, co? No, no dobrý, jak já jim zkusím jako týc. Jo, tohle jsou takový ty... Jo, to jsou takový krávy. No to je nepřátelský, ty vole. Takový krávobejk. Jak jim říkaj? Štětináč, OK, to je zase nějaký český překlad. Ty vole, co je zase tohle? Prostě jenom v trenkách, hoši. Aha, dobrý, dobrý. To jsou medvědi. Medvědodlak. Já si myslím, že to jsou vykladlaci, ale ty vole. Tady může být i medvědodlakem. No ty krávo, no. No, mimochodem. Říkal jsem, že to dám mimo záznam, ale nakonec to ani nebyla potřeba. Jo, jinak. Změnil jsem si texturu ledu, ale to už nějakou dobu. A vypadá to celkem dobře. Jo, teď ještě tam ty textury, které jsem měl, vypadaly úplně... k tomu sněhu jako nepřirozeně, jo, vůbec se to k tomu nehodilo. No teďka to taky trochu nepřirozený, taky moc nablejskaný, ale aspoň něco. OK, tak tohle bude trochu parkour. Proč mám takový pocit, že jsem tady už někdo byl? Je to dost možný, jo, jako... Asi jsem tohle hrál. Já mám pocit. You are trespassing here. I strongly suggest you move in. You will find him on the deck. Ty vole. Ne, jako, přišel mi směšný ten přístup. Co tady chceš? Tady byste měl co dělat, nebo prostě něco v tom smyslu. Potřebuji se problém s vaším kapitánem. Jo, jasně, na palubě běž si, ty vole. Asi viděl moje nárazníky, chtěl jsem říct moje přednosti, a víte, na co tím mírím, ty krve si vůbec nevšímej, chlape. Ale, jo. You are interfering with official Tholmor business. You... So you know my purpose here, then? I suppose you must have found that dullard of a blacksmith. Unfortunately for you,
My mission here is also a secret. To protect it, I have no choice but to silence you. Now, give me one good reason that I should not kill you where you stand. Proč? No, protože bych tě rozsekal dřív než ty mě. I admit, you're not making the progress I hoped. Perhaps you're right. This venture might be more trouble than it's worth. Very well, you have convinced me. We will depart the island shortly and seek our weapons elsewhere. Okay. Sice vás nemám rád, ale pro tentokrát vám to odpouštím. Aspoň jste mi hodili trošku zkušenosti s přesvědčováním. Jo. Dobrý, tady všechno je, ještě tady nějaká truhla, nic. Už ji vykradli bez tak hajdlové. Co tady? Krom toho, že nám sněží do baráku přes střechu. No. A tak to pak chápu, že nám sem sněží, dobrý. Nějaký bordel, truhla, expert. Expertova truhla. No prdele. Dnes zkusíme druhou stranu. Ale už se chytám. Ty vole, takový kousíček, takový kousek. Teďka nevím, jestli nahoru nebo dolů. Ty vole, viděli jste ten, vole, ani ne milimetr. Setiny milimetru. Ty vole. Jako pán, dobrý. Tak to celkem stálo za to. Viděl jsem tam nějaký elektvar, nějaký diamanty. Cibra zlato. Vůbec nejsem zazobaný. Vůbec nejsem... vůbec se peníze nezajímá, jestli jsem chtěl říct, no, okej. Máme tu mapu, teďka ji stačí vrátit, ale než ji vrátím... Vsadím si, že na té mapě není žádná pečeť, nic takovýho, viď? Co kdybych se tam nakouknu do ní? Ale ty, jak se to jmenuje zase, jo? Nějaká mapa, ne? Hele. K nalezení stále hru. OK, to je zhruba... Někde tady. Odhadem. Když se tam trochu povypravím. Když chtělo by se říct, že jsem už ložisko stále hru našel v té hrobce. A to je jedna otázka. Jak se dostanu nahoru, ty vole? V prdeli. Víte co, já zhruba vím, kde je ten stálehrm, tak já už se, nebo to nalezení toho stálehrmu, takže už vím, kde je. Takže mi to můžu v klidu vrátit a pak se tam tajně podívám. Jo, mimochodem, tady krásně vidíme ten starobylej krumpáč a zatím je ruda stálehrmu. Jo, okolo je nějaká mapa, zlaťáky a pičoviny, takže jen tak pro představu, co se nám tady před systém válí. Ano, pane kovář, mám pro tebe ty úžasné papíry. Did you find the elves at the ship? I know you faced great danger to bring this map to me. No words to tell how glad my heart is. Thank you, Frey. I name you friend of the Skull, and I will trust you with the knowledge of forging the Stall. If you bring Stallrim here to my forge, you can use my tools to make what you will from it. Until our next meeting, Skull. May your hunts always bring you game, and your crops grow tall and dark. Okay. Takže vypadá to, že nestačí jen vykopat stál hrdým starobým krumpáčem, ale koukám, že tady budou i nějaký finty k samotné výrobě a opracování tohoto kouzelného kamene. Dobrý, ale... Chtěl jsem se ještě na něco podívat, já teďka nevím, jestli jsem někde asi, jestli to bylo tady, nebo tady, nebo tady, já fakt netuším. Ale kde jsme tady, nikde. Mimo záznam, když jsem tak projížděl ten Soulstein, tak jsem se přišel na takové místo a tam
tam byla taková truhla. Ty takové ty truhle byla mapa. A ta mapa v té takové té truhle no prostě až přestanu takhle slovíčkařit. Prostě jsem tam našel mapu a v té mapě byly nějaké určitý body. A ty body označovaly právě tohleto brnění ze Stahlhrimu. A myslím, že takhle po celém Solstheimu je rozložený úplně celý. Průser je, že já si nepamatuju, na jakém místě to přesně bylo. A nejsem si jistý, jestli jsem tu mapu nějak vzal, anebo jakoby ji tam nechal, abychom udělal takový překvapení uvála, koukejte, co jsem našel. Nevím. Nejsem si úplně jist, ale někde tady po kraji, jestli to bylo, počkej, jestli to nebylo, ne, nechat být. Já mám pocit, že to byl nějaký, tyjo, já si úplně nespomínám. Ale něco jen takový ostrůvek, nebo ne ostrůvek, ale takový poloostrůvek, možná tady. Nejsem si jistý, no já se podívám, jestli náhodou v inventáři nemám nějakou mapu, která by tohle to ukazovala. Začneme spora. Tak tohle si teďka úplně nejsem jistý, k čemu to je. Ale to nechám teďka bokem. Jo, dobrý. I když kouzla nám jsou k ničemu, ale časem se třeba vrhnu do kouzelnictví, že by mě to mohlo docela i zajímat časem, nebo prostě přesvědčit, že to není špatný. Já věřím, že kouzla je dobrá věc, jo, jako když víte, jak je používat, na co je používat a takhle. Myslím si, že k tomu jsou i nějaký, jak bych to řekl, takový ty takový zákony, jako na co používat kouzla, na co bude účinnější tyhle ty věci. Tak by to byla potom prasečina, no, jako ty kouzla. Chvíli jsem zkoušel hrát za mága a byla to sranda, no, ale toho jsem toho nevydržel. Nesadlo mi to a tak jsem přesadla zas na meče. Ale prostě je to, že já nevidím nic, žádnou takovou mapu, takže já si vůbec nejsem jistý. Proč to vlastně hledám? Máme asi zhruba 20 minut už odtočenýho, přes 20. A já teďka nevím, co mám dělat. Trošku se doufám, že to ne ten quest s tím Stahlhrimem nebo s tím kovářem bude trochu delší, ale nějak si to nedopadlo, no. Já nevím, aspoň 10 minut bych tady nějak bloudil po okolí a koukal se tady novýho. Třeba tady to vypadá zajímavě. Já to vypadá, že tady se s náma bude chtít kamarádit. To mi to nemáš, ty. Bude nahoře zase nějaký bosáček, který mě bude chtít rozsekat prdel. Ok, tak ty lvy ještě rychlejší. Ne. Mimochodem, jsem se snažil udělat dřev. Z ničeho nic mi nechtělo křičet. Co za problém? Občas se mi stane, že jako kdyby mě nefungovalo tlačítko, nebo já nevím, ale prostě. Z ničeho nic nemůžu řvát, ale prostě to štve, protože občas by to bylo takový BDS momentů. Ono proč to? Doufám, že mě to teďka nech nezabije, protože nemám moc životů a jsem se línej obnovit. Dobrý. Ještě nejsme úplně nahoře, ale už se tam budeme blížit. Tady až na nějaký kusy arboru, mě zajímavý. Ještě co to je tady nahoře? Nějaká truhla. Enchant table, no kecám, enchant table, to je poison table. Past.
je to dlouhý, ale je to spíš nějaký příběh, ty. Dobrý. No, jako víte co, začínal jsem trošku dbát na knížky, jakoby trošku víc je prolížet a takhle, ale jenom když mě zaujme na první pohled, protože zas tak dbát na ně nepotřebuju, abych je čet kvůli všemu. No, jako ty knížky, když tam vidím, že to je nějaká jakoby něco na lokace, nebo jako kdyby mohlo být nějaký zajímavý místo, tak si to přečtu někdy mimo záznam a takhle. Ale nevím, no. Když se to nezaujme, nebo prostě nevidím v tom nějaký vodítko, tak nechávám to být. Bohužel, omlouvám se. No. Tohle to se nechá být. OK, zase jsem byl vyrušen. No. Už si nejsem jistý, u čeho jsem skončil, ale mám takový trochu pocit, tušení, no. Chtěl jsem tam ještě mluvit o tom, proč jsem nešel do té lokace, u které jsem před chvilkou byl. Vlastně, z čeho jsme se před chvíli portli, což je tohleto. Já mám taky tušení, že mi tam časem dovede quest, takže já bych potom se tam dostal v rámci questu a když ne, tak si to pak někdy prolezu, ale nemyslím si, že to bude něco extra obrovského, ale jako zajímavý by to mohlo být, ale jen tak mimochodem, já jsem tady byl, nebo je to něco jiného. Teď se tady před chvíli byl, sakra. A neobjevilo se to jako na ložiště Stahlhrimu. No. Každopádně, když jsem šel poprvé pro tu mapu, tak jsem náhodou narazil na tohle naležiště, takže na tohle důl, dalo by se říct. Takže to jsme tak předstihli vlastní plán. Dobrý. Co teď? Já si furt nemůžu vzpomenout na tu mapu s tím brněním, ale mám pocit, že se to tady někde válelo po okraji a nevím, jestli tady, nevím. Já mám furt pocit, že to je možná i ten ostrůvek. Nechci kecat, ale možná jo. Bylo to někde u vody. To je jediné, co si pamatuju. A u té vody byla truhla, nebo na tom ostrůvku, nebo pobřeží byla truhla. A v tom to nebylo. Jo, a teď truhla. Co fíš o nás? OK, takže do třetice všeho dobrého. Brácha mi zase vyrušil. Jo, já vím, že jsem se portoval trošku někam jinam. Jsem vlastně tady, ale portoval jsem se sem, abych se podíval na tenhle ostrůvek. Oni se nepřičili, města nebylo. Pak jsem se podíval sem, tam jenom byli nějaký ty hajzlici, taky ty větší mravenci, dali by se to nazvat. A nespomenu se na jméno jejich. No, zjistil jsem teda, já jsem se už teda trošku ze zoufalství podíval na Google, kde to vlastně je. Byl to tam ten ostrůvek, teda měl by to být, já jsem tam ještě nebyl. V tomhletom díle, takhle jsem to myslel. Ale jdeme se na to podívat. Musím říct, jo. Můj malý bráška, je mu 5 let, to jsem mu možná říkal, ale on tak trochu projevil zájem o Skyrim. A začínal se tak trochu na něj vyptávat, co v něm je a co v není a takhle, jestli v něm jsou zombíci. Jo, to je horor, já jsem tady viděl stín nějaký křížel, už jsem si říkal, že to je drak. Jo, myslím si, že tam jsou nějaký hajdlici, nevím. Nevím, jestli jsou dobrý, nebo pamatuju si, jako, že na mě někde tam zautočil, takže předpokládám, že to jsou oni a budou ty špatný. Nechci nic říkat, ale možná tam někde, nebo veprostřed ne, nebo tam někde prostě v rohu. Že někde ta truhla.
Lepšího se plížení, no to je mi teda výborný. Doufám, že nějak neuslyšejí tu vodu. Já to ne, tady nechci nějak jako rozjet, jo? Já mám takový trošku, mám takový jeden plán, jako pak vám to řeknu. Hele. Aha, jasně. Dobrý. OK, to jsem se potřeba zjistit. Já jsem si říkal, že když jsem to dal tak krásně na kousto brnění, takže bych to dal na další díl. Ale jo, já jsem furt ještě napravil tu vodu. To by bylo minulým díle, že jsem vlastně neviděl pod vodou. OK, tak teď se pak na to podívám, ale když jsem teda v tomhle díle tak krásně na kousto o tom brněním, tak jsem si řekl, že bych udělal v příštím díle tohleto. Já teda... já už se teďka se do toho pouštět nebudu, protože já už myslím, že už kolem té půlhorčky už mám natečeno. Dosáhl jsem své minimální hranice, takže já už to můžu teďka v klidu vypnout. Řekl jsem si, že budu tačit od půl hodiny až do 3/4 hodiny rozmezí, že jo, takže té minimální rozmezí už jsem se dostal. A už to teda nechám být, no. OK. Tak tohle by bylo asi pro ten díl všechno, spíš to bylo takovej, jak to mám říct, no jako že ten kovář nebyl nic extra velkýho, jenom to byl takový poznávací díl, že jsme se dozvěděli trošku víc o novým materiálu, který se těží jenom v Soulstaymu, nebo nevím jestli jenom v Soulstaymu, ale prostě ve Skyrimu ho nenajdeme jen tak. Možná nějaký překupnictví, ale nejsem si jistý, jestli to je jakoby samotným Skyrimu, jako to překupnictví nebo tyhle ty věci, věřím tomu, nebo nedivil bych se tomu, kdyby to ve Skyrimu našel, ale to by se jenom přidalo tím DLCčkem Dragonbornem, že jo, což je vlastně tahle ta celá mapa a všechno. Jo. Já už teda to asi proto nejdřív balím a doufám, že se vám to i přesto tak líbilo, že to byl takový méně akčnější díl. Bylo to fakt taky poznávací, že jsme se trošku dozvěděli teďka si vůbec nejsem jistý, jak to vlastně je. No, zkrátka o tom očarovaném ledu něco víc, jo. Tak jo, už to nebudu dál protahovat, při dalším díle se koukneme, co je v té truhle. Ale jediný, co vám můžu prozradit, že to bude stopa po nějakým brněním. Možná se dostaneme na nějakou zajímavou lokaci, do nějaké zajímavé lokaci. Jo. Tak jo, já to teda končím. Doufám, že se vám to líbilo a mějte se, uvidíme se u toho dalšího dílu. Čus!